Dámy a pánové, jdem pokračovat v mafii. Včera jsme hráli naposled výlet do přírody. Tam nám ta hra padla, tak doufám, že dneska to jako půjde líp. Tak uvidíme, jo. Budu se modlit, aby to nepadalo dneska. Tak. Nahrát hru. Chat. Jdeme na omertu. Let's fucking go. To, co se stalo včera, už překročilo všechny meze. Přišli jsme o 8 mužů, celý náklad, a sám se ještě dneska nepostaví na nohy. Tohle je válka a my jsme ve velice svízelné situaci. Nejhorší je, že v tom Morello nejede sám. Už získal na svou stranu prokurátora, který proti nám shromažďuje důkazy. A taky má dobré vztahy s radním, kterému si zabil syna Tome, a ten na nás štve policii. A všichni teď táhnou za jeden provaz proti nám. Zatím na nás ale nic nemají. Mají. Včera měl prokurátor šťastný den. Včera nás zradil Frank a vzal si sebou všechny naše účetní knihy. Cože, Frank? Ten přece, tak to teda on prozradil místo toho překladiště? Ne, to si nemyslím. Frank nechce mít ruce od naší krve. Vypadá to ale, že doživotí pro mě už mu není tolik proti srsti. Ty účetní knihy poskytnou prokurátorovi nespočet důkazů na proces proti nám. Ale jsou k ničemu bez Franka. Musíme Franka odstranit. Zabít Franka? Chcete tím říct, že já mám zabít Franka? Tome, znám Franka víc než 20 let. Všechno, co mám, jsem získal společně s ním. Ale Frank porušil omertu. Nevím, proč to udělal, ale určitě k tomu měl důvod. Teď ale taky my máme důvod ho odstranit a získat ty knihy zpět. Jinak jdeme bručet, a to napěkně dlouho. Když myslíte, pane, pokud neexistuje žádná jiná... Myslím, že neexistuje. Řekl bych, že dnes máme také poslední šanci něco podniknout dřív, než Franka někam uklidí. Co mám teda udělat? Nejdřív najdeš tyhle muže a zjistíš, kde Franka schovávají. Jsou to docela dobří informátoři a mají kontakty na policii i u soudu. Jeden z nich to bude určitě vědět. Tlustýho Bifa z čínský čtvrti už znáš a malej Tony se vždycky potlouká na ostrově okolo muzea. Potom najdeš Franka. Za žádnou cenu ho ale nesmíš zabít dřív, než ti řekne, kde jsou ty knihy. Rozumíš? Ano. Frank bude mít určitě ochranu. Těch se musíš zbavit. A až se dozvíš, kde jsou ty knihy, zastřel ho. Ano, pane. Udělám to tak, jak chcete. Hodně štěstí, Tome. Teď si běž k Vincenzovi pro zbraně a k Ralfovi pro auto. A pamatuj si, že tohle musíš dokázat. Jinak je to náš konec. Zatraceně. Co si to udělal, Franku? Byl jsi pro mě jako můj vlastní bratr. No. Kouče, pomodlili jste se, aby to dneska nepadalo, ta hra. Tak co, Ralfe, co pro mě dneska máš? Ahoj,
Tome, mám tu jeden novej bourák. Je ještě o maličko lepší než V8. Má 80 koní. Docela dobrá mašinka. Malinko změnili zámky, ale když člověk ví, jak na to, tak je to hračka. Je to. To taky vypadá úplně jinak, to auto. Dobrý, jestli jdu k Vincenzovi. Čau, Vincenzo. Asi už víš, do čeho dneska jdu. Jo, vím. No, co naděláš? Frank s tímhle musel počítat. Co mi dáš za zbraně? Sorry. Colt 1911 se bude určitě hodit, ale dostaneš taky tuhle upilovanou brokovnici. Na Sicílii se jí říká lupara. A vyřizujou se tam s ní účty. Tohle je bohužel přesně ten případ, kdy je jí potřeba použít. Má malej dostřel, ale ohromnej rozptyl, nejde se z ní netrefit. Nikdy mě nenapadlo, že se zrovna takhle setkám se sicilskýma tradicema. No jo, no. Ta lupara je teda úplně k hovnu, ale... Go chat, let's go. Tady ty loadingy, no, občas jsou jako extrémně dlouhý, no. Či je to ještě dobrý, já jsem zkoukal na sápka, kterým to padlo při fairplay, jo. Takže jako... se daří. Zarepi, pomodl jsi se, aby dneska nepadla hra. Až prdel, ne? Okay. Ahoj, Biffy. Posílá mě pan Salier. Potřebuji vědět, kde policie drží Franka. Promiň, Tome, o tom já nic nevím. Zkus se zeptat malýho Tonyho, ten se zná z Polda. Jak v té době žila černošská komunita? No ale... Thank you.
Tak v těch letech to tak nebylo, ne? Ještě to bylo v té Mafie trojce, ne? To jsou to 60. léta, tam to rasismus byl jako hodně, ne? Já se budu jezdit s tím omezovačem. Zatknout, ne? Jako minule.
tě budeš muset sledovat, ne? Franky Krysa? No tak, jako v podstatě jo, ne? Tak tohle bylo o Fous. Fakt se o Franka boje, když ho zejvou pancéřovaným autě. No nic, projedeme se a uvidíme, kam mají namířeno. No ta pak říká ty důvody, ne? Proč to udělal? Je to ta nánička, jaký osina v prdeli, si pamatuju. Jak to říznul. Nevím, kdy bude Petr TV. Ne, tak jestli já jsem špatný řidič, tak nevím, co je tohle, ty vole. To je strašný. Letiště, ty vole. To je prdel. Je tady. Je tady! Taky hezký auto, no, v tom módu. Maria uhni. No, lékárničku ještě brát nebudu. Mám ženu a děti, nedělej to. Aha. To zvládnem. A nebo? Ještě se to nemenuje Hangár 13. Co
Jau. What the fuck? To sábuji nemají tedy. Dobrý. To je zatím dobrý, ne? Ty vole. Jaký mám aim repy? Zdechni. Ty vole, mě nestřel toho Franka. Dobrý. Tome. Franku, posílá mě Don a asi víš proč. Vím proč, já vím. Nikdy by mě nenapadlo, že se stane něco jako tohle. Proč jsi to pro Boha udělal? Tome, já už takhle dál nemohl. V poslední době zařvalo strašně moc lidí a já na tohle nemám žaludek. Připadá mi, že dřív, když jsme s Donem začínali, věci fungovaly nějak jinak. Možná jsem se změnil, možná se změnil Don, možná jsem na to už moc starý. Ale tohle je válka. A já už v ní nechci dál bojovat. Mám dítě a chtěl bych už konečně trochu klidu. To by ale snad šlo i nějak jinak. Nemusel si nás podrazit. Oni za mnou přišli a já to vzdal. Mají moji ženu a dceru, Tome, a jestli jim nedám ty knihy, zabijou je. Dřív bychom to asi řešili násilím, dostal bys je z toho ty nebo Pauli a Sam, ale já už nechtěl riskovat. Nechci o ně přijít, Tome, to bych nepřežil. Řekli mi, že když udělám, co chtějí, pustí je a uklidí nás do Evropy, kde nám zařídí nový život. Policie? Policie tě vydírá a chce pozabíjet tvoji rodinu? Od té doby, co jste s Paulem zabili toho Billyho, tak v tom jedou Poldové společně s Morelem. Ten radní, Billyho otec, se dostal na svoje místo díky mafii. A tak to k ní nemá moc daleko. Morelo se měl postarat, abych mluvil, a policie potom měla zlikvidovat Dona. Obě strany by se zbavily největšího nepřítele. Obávám se ale, že situace se poněkud změnila. Kde jsou ty knihy, Franku? Já je nemám, Tome. Ty už jsi mě dal? Ne, Tome. Řeknu ti, kde jsou, když se postaráš o moji ženu a dcerku. Měli jsme se potkat tady na letišti. Někde je tu musí držet. Klidně mě potom zastřel. Jenom se postarej, aby byli v bezpečí. Dobře, ale potom mi dáš ty knihy, Franku. Promiň, ale musím se pojistit, kdybys náhodou kecal. Byl tady, ne?
Někoho sem rychle pošlete. Slyšeli jsme střelbu a tak jsme radši zůstali vevnitř. Nevíme, co máme Frankova dělat. Jste Frankova žena? Vy jste nás přišel zachránit, jsem vám tak vděčná. Kde je Frank? Je tady. Počkejte tu, hned se vrátím. Tak, jílec. No, če, jde to dobře. Jsou v pořádku, Franku. Pojď se mnou. Franku! Tati! Pane bože, já se tak bála, Zlato, díky bohu, že jsi v pořádku. Tome. Slíbili mi, že mi dají letenky do Evropy, až jim dám ty knihy. Ty letenky tady musí někde být, mohl bys jim je prosím tě přinést. To můžu udělat, Franku. Pošlu Marč a dcerku do bezpečí a pak to tady můžeme spolu vyřešit. Počkejte tu na mě. Doufám, že tě nenapadne udělat nějakou blbost. No, doufejme. Dobrý čet, beru auto. Ty lístky by měly být, pokud si to pamatuju. Tady by měly být. Jsem ráda, že si nás zbavil těch darebáků. Tady je máš, Franku. Děkuju, Tome. Jen se rozloučím s Marč a s Alicí a můžeme se postarat o Franku, ty nepoletíš s námi? Co? Nejde to, Marč. Máme tu s Tomem jeden poměrně závažný obchod, o který se musíme postarat. Byť, Tome. Franku, jenom mi řekni, kde jsou ty knihy a odleť s nimi. Tome, jak tohle vysvětlíš do novy? No to se nestarej, to je můj problém. Kde jsou ty knihy? Tohle ti nikdy nezapomenu. Tady to je klíček od bezpečnostní schránky ve First National Bank v downtownu. Ty knihy jsou tam, stačí si je vyzvednout. Vezmi si ho, Tome. Díky. A Tome, děkuji ti za všechno, co jsi pro nás udělal. Jsem tvým dlužníkem. A řekni Donovi, že mě mrzí, jak to končí. Pro Dona si mrtvej, Franku. Jestli zjistí, že nejsi, tak to ani zdaleka neskončilo. Běžte už. Ahoj, Tome. Nikdy nezapomenu, jak jsi nám pomohl. Bůh ti žehnej. Ahoj, strejdo. A nezapomeň, strejdo, co jsem ti tenkrát v autě říkal. Nakonec tě zabije tvůj nejlepší přítel. Nakonec tě zabije tvůj nejlepší přítel. To mi řekl Frank Fautě. A teď jsem to měl být já, kdo bude zabíjet přítele. Jenže jsem to neudělal. Nečiň druhým to, co nechceš, aby bylo činěno tobě, nebo tak nějak se to říká. A já nechci, aby mě jednou Paulí oddělal. I když dneska jsem mu k tomu dal důvod víc. Popravdě řečeno, zadělal jsem si na pěkný průser. Doufám, že mě má rád aspoň tak, jako já Franka. No, v tom remakeu to bylo nějak... A chovali se hůř než gangstři. V tom remakeu to bylo, že on je našel to letadlo, ne? Jako rovnou. Takže je to vesměs to samý, no. Tak co, Repi?
Pojedem k Lukasovi. Ty musíme jít do té banky, že jo? A pak by měl být Lukas. Tak, tady máme káru. Jeď do banky. OK. To tady je FPSka. Otevřu. Thank you.
Už tam budem. Budem zbít. Velký Sten? A co má Jakobej? Mám tě pozdravovat od Karla. Chceš taky přes držku jako on, nebo co? Rozhodně ne. Tak to vypadá, že dneska dostaneš. Nice. Zpátky za Lukášem. Jsi tu? Asi ne. No a vezmu to zase přes tu čínskou čtvrť, to je nejrychlejší. Dá za auto, to už se taky nepamatuju. Thank you.
Tak co? Dostal lekci? Pokud se nekoupí nový zuby, bude muset žrát kaši. Karlo bude mít určitě radost. Tak kde máš to auto? Když on, ty to můžeš čornout, ne, i když tě neuvidí. Ty hajzle! Co na to auto šaháš? Protěj! Policie! Řek si o to sám. Zpátky k Solidary.
Jsme mohli jít zpátky přes tu čínskou čtvrť, ne? Bože. To je zvukou Lukase, jo, pojedem přes tu čínskou čtvrť. Fix. Co je teď za mysličet? Návštěva lepší společnosti. No. Pozor! Tak Ralf je další káro. Já vím, že můžete jít odstraňovat ty auto. Který pak nechcete, ale. A zatím plno nemám, ne? Ne. Tohle pohřebák bych mohl dát pryč, jak se to jmenuje? Cadillac, jo. Když, no. Že ho necháme. Návštěva, hm? To už je teď, jo. Všichni mi naštěstí uvěřili, že je Frank opravdu mrtvej a že jsem se zbavil těla. A tak se konal Frankův pohřeb bez Franka. Mafiáni mají ve zvyku důležitým figurám pořádat velkolepý pohřby, v jejichž průběhu zapomínají na nevyřízený účty, který mezi sebou mají, nebo v případě mrtvejch měli. O mrtvejch jenom v dobrým, to je zásada každého gangstra. Aspoň na pohřbu. A tak se stalo, že na pohřbu nebyl jenom Salieri a naši lidi, ale i Morello a další gangstři a každý měl nad hrobem dlouhou řeč o svým nešťastně zesnulým nejlepším kamarádovi Franku.
Morlo si dokonce se Salierim se slzama dojetí v očích štkali na ramenou, že to skoro ani nevypadalo, že si ještě včera šli tvrdě po krku. A zítra zase půjdou. Frank měl asi někde v Evropě těžký mrazení v zádech. Dá se říct, že všechno dopadlo dobře, jenom jsem si ještě musel vymyslet něco o Frankově rodině, protože Salieri chtěl samozřejmě nebohou vdovu po svým kamarádovi zabezpečit až do konce života. Odpočívej v Evropě v pokoji, Franku. Tome, zdá se, že problémům ještě není konec. Ten prokurátor, co málem dostal Franka proti nám, schromažďuje další důkazy, přijímá i svědky. Vypadá to, že radní, co si mu zastřelil synáčka, náramně baží po pomstě. A prokurátor je jeho dobrý kamarád. A jestli mu nezatneme včas tipec, můžou nás potkat šaredný problémy. To nezní moc dobře. Navíc ten chlap vůbec nikomu nedůvěřuje. A všechny důkazy proti nám má v trezoru ve své vlastní vile. Sam a Paulí se zrovna teďka starají o ty svědky. A ty musíš získat ty důkazy, Tome. Jak se k ním dostal? Dnes máme skvělou příležitost. Dnes se pan prokurátor rozhodl jít do divadla. A tak nikdo nebude doma. Tedy nikdo kromě Ostrahy jeho domu samozřejmě. Ale i tak bude jeho pracovna prázdná. Jeho vila stojí v milionářské čtvrti. Pan prokurátor není asi žádný chudák. Díky, Luigi. Jak se dostaneš dovnitř, je tvoje věc. Ale očekávej, že okolo vily budou hlídkovat stráže. Vevnitř by mělo jít všechno v klidu, vila bude prázdná. Pracovnu má prokurátor v prvním poschodí a ve zdi by měl být zabudovaný trezor. Na to sebou budeš mít Salvátora. To je chlapík, co dokáže otevřít každý trezor v Americe. Jakmile získáte všechny důkazy, rychle zmizte, než se pan prokurátor vrátí domů. Dobře, pane. Kde najdu toho Salvátora? Dole v Hobokenu bude na tebe čekat na rohu u stadionu. Tak ho tam cestou vyzvedni. Nemusím ti asi říkat, že na téhle akci nám zatraceně záleží, Tome. Takže zlomte vás. A Tome, kdyby se ti ten prokurátor připletl do cesty, za žádnou cenu se ho nesnaž zabít, jenom by nám to přidělalo další problémy. Spolehněte se, donesali jej. OK. Tak če, co si berem za káru? Počkej, Vincenzo mi dá něco? Nebo ne? Baseballku, ne? Dobrý večer, Vincenzo. Dneska v noci jdu na menší loupačku. Potřeboval bych něco na tichou prácičku. Tome, na to by ti měla stačit stará dobrá pálka. Jaja. Když si někoho praštíš zezadu do hlavy, ne, tak se neprobere. A pro jistotu si vem tady ten Colt 1911. Držím ti palce, Tome. Grazie, Vincenzo. Ty vole, chat, vidíte ty Thompsony? Prostě, jak tam má. A ani na jednu misi mi nedá ten Thompson skurvený. Já nevím. Ty ve Boltane. Já se vezmu pohřebák prostě, to mrdám. To pohřebák je rychlej taky. Tam může ukrást to Silver Fletchera, že jo? Pak tady, v té vile. Salvátor nečeká, že přijedu v pohřebáku. Já to vzít přes čínskou čtvrť?
No, je to blíž. No. To je rozkopaný, jo. Já to si vůbec, ne? Jo, dobrý. Doleva. A tady doprava. Repy si asi čte knížku, že? Ty vole, já jsem idiot. Je ten pohřebák, jak brzdíte, ty vole? To je úplně... Zdravím vás, pane. Ostro. Můžeme vyrazit. Skvělý, tak jdeme. Takže ty prej umíš otevřít všechny sejfy v Americe. No, skoro každý, pane. Jak ses to naučil? Pane, už můj děda pracoval v tomhle oboru. U nás doma se to dědí. I když samozřejmě se sejfy měněj a člověk se musí hodně učit, aby šel s dobou. Některý dnešní sejfy už jsou docela tvrdý oříšek. Říká, ten pohřebák je strašný, jak zabrzdíte, pak on vám tu jde automaticky do smyku, ty vole. Na to vyjede ten kopec, ty vole. What the f? Čet, já to nevyjedu. Jako vyjedu, no. Ty krávo, to byl blbej nápad, ten pohřebák. A je pomalu, ale jistě. Dostáváme se tam. Jeď! Dobrý čet, jsme tu. Tady jsou někde ty dveře. Tak
tak jsme tady. Tyhle tebe kloup fiesta. Dokázal bys odevřít tohle, Salvatore? Můžu to zkusit, pane. Můžu to zkusit, pane. A je to, pane. Šikovnej kluk. Ty vole, no. Světlo už to zase blbne. Absolutně všichni dělej přesně to, co ti řeknu. Kámo, doslova, jakou 360 zandal? Buď absolutně tiše a dělej přesně to, co ti řeknu. Tady půjdeme těma zadníma dveřma. Jo, ne, nevidí. Dokázal bys odevřít tohle, Salvatore? Můžu to zkusit, pane. Můžu to zkusit, pane. Takže už si ještě hodně krát. Pojď. Prostě vykopne, ty vole. Stealth, no, ty vole. Tak ukaž, co umíš, Salvatore. OK, pane. Tam někdo na někoho střílel? Co to bylo? Někdo viděl? Když jsem se plazil, plížil, ty vole. Jo, tuto káru si bude moc ukrát spok. A sakra. Vypadá to, že bysme měli rychle zmizet. Mám to, pane. Šlo to jako po másle. No jasně. Všechno jak má být, šéfe. Tu baseballku asi už zahodím, ne? Bytečný. Jako mě ví? No nic, čet, konec steltu. Ty píču, jak ti jebe, ne? Počkej. Ty vole! Ty píču, jak mě tam nasolil. No jasně, všechno jak má být, šéfe. What the fuck? Velkou, jak tady nedáte hlavy, jak jste v píči, počkej tady.
Už jdou. Poplach! What the f... Jak je to zase vypnul? To je taková sračka. Ach jo. Já se z té hry posedu. Dobrý. Nice. Salvatore, odevři to auto. Můžu to zkusit, pane. Ale dělej. A je to, pane. No, výborně. To nemá cenu, no, tady do toho konfliktu se pouštět. Tak je hezký auto, no, v tom módu, ty vole. Do prdele. Já jsem nevzal ty dokumenty, musím se pro ně vrátit. Jo, ty musíš to sebrat z toho trezoru, že jo? Super. Dobrý, padáme. Jsem úplně zapomněl, no. Takže nakonec stealth, no, jsem to udělal. Dva jsem omráčil baseballkou. Takže řekl bych, že čistá práce, no. No, svítí to jedno světlo, ty vole. Bude tady Lukas, nebo nebude?
Vyřešeno. Tak, kde jsme to byli? Tady bydlím. Díky moc. Doufám, že příště to bude trochu klidnější. Dneska jsem si málem nadělal do montérek. Taky doufám. Dobře se vyspí. Jo, takže tady Lukas není. OK. Tak jdeme do Salerionu. Vezmu přes most. Co je teď za misi? Bastard už? Nebo všechno nejlepší? Já, že v tom remakeu taky nejdou nějak mise za sebou, že je to tam na přeskáčku. Asi. To je docela zvíře to auto. To je další mise a žádný pád hry. To vypadá slibně. Co potřebuješ? Ty já odstraním toho bolta, vole. Kde je bolt? Co se to jmenuje jinak? Jo, Forder Sedan. Když bolta ne, ty vole, bolta nemůžu odstranit. Dobrý, dokud dáme plnou garáž? Jo, skvělý obchod, jo. Aha. Gratuluju vám, hoši. Ta poslední akce nám vyšla výborně. Teď už proti nám nemají jediný důkaz a svědkové. Díky vašim přesvědčovacím metodám ani nepípnou. Díky, pane. Chtěli jsme vám udělat radost. A taky se vám to povedlo. No ale dnes jsme tady kvůli něčemu jinému. Tady Pauli přišel s docela zajímavým návrhem. No, potkal jsem jednoho chlápka z Kentucky. Jmenuje se William Vickitz. Je známý, že v Kentucky si pálí lidi odehřiva sami doma výbornou whisky. No a tak tenhle chlápek, když ochutnal whisky, kterou tady prodává Morello, málem bomdlel. A když mi dal napít whisky, kterou pálej u nich doma, hned mi bylo jasný proč. Řeknu vám, už v životě nechci pít nic jinýho. Taky jsem mu to hnedka řekl. A on na to, že to není žádný problém. Že mě jí může dodat, kolik budu chtít. Úplně mě z toho zamrazilo v zádech, jaký by to byl kšeft. Tak jsem u něj objednal jedno auto toho skvělého pití. Řekl jsem si, že vyzkoušíme, jak se to tady chytne. Je to co vítr a pak to můžem rozjet ve velkým. Určitě je to dobrá náhrada za ty ztracený kontakty z Kanady.
A mně se to sacramentsky zamlouvá. To mě taky, Done. No a dneska nám to přivezou. No výborně, už se těším. A kde to schovávají? Budou na nás čekat na tom velkým nadzemním parkovišti. Musíme být ale opatrnější než minule. Na místo pojedete autem s dalšími dvěma hochy, kteří vám budou dělat na zpáteční cestě doprovod. Vy tři převezmete nákladák a odvezete ho do našeho skladu Hobokenu. Na dvoře na vás už chlapci čekají v autě. A koukejte mi přinést alespoň láhev i sem, ať se konečně napiju něčeho pořádného. Já, spolehněte se, pane. Snad pane elektrika, ty. Tam sadí oči na venku. Na tome, mohl by se ti hodit, kdyby něco. Díky. Co mi dal? Mi dal Thompsona, ne? Je dobrá mise tuto, to v remakeu taky bylo dobrá. Nastupovat, no. Jedeme si pro medicínu. Tam se také nedalo nic posrat, no, jako na té misi, no. Počkejte tu na nás, hoši, za chvíli jsme zpátky. Až vyjedeme ven, jeďte za náma. Jasně, šéfe. Jasně, šéfe. Najdi Billa a uzavřete obchod. Určitě se nic neposledu. No, má tom snad, jo. Zdravím tě, Bile, jsem rád, že tě zase vidím. Ahoj, Pauli. Tohle jsou mý partneři a dobrý přátelé. Ten nápad s naším společným obchodem se jim zamlouvá. Taky mají rádi kvalitní whisky a to ta tvoje je. To bych řekl. Hlavní je, že se ten nápad zamlouvá Donu Salierimu, protože ten to celý financuje. Tady ti posílá první odměnu za tvoje výborný zboží. Vyřiď ode mě panu Salierimu srdečný pozdravy. S lidma jako on je radost obchodovat. Jo, to je, Bile. Třeba to jednou dotáhneš na velkýho magnáta, protože když to vyjde s touhle malou dodávkou, příště si objednáme mnohem víc. Kryjte se! Do prdele! Co to je? Co se děje? Let's go. Král. No. Sorry, chat.
Kde jsme to byli? Tady teď budu jí nevědět, jestli budu moc zamyklet. Takže jo, to vidíte tyto občas, no. A tak já už jsem na to na streamech mluvil, takže víte o co jde. Padne elektrika, no, je tam bouřka venku. Po schodech asi. Co to má znamenat? Ty ten granát jebe. Máme to. Co to do prdele mělo znamenat, Pauli? Co to bylo za chlapy? Jak to mám pro boha vědět? Já jsem stejně nasranej jako ty! Dobře, dobře. Nemáme na co čekat. Pojďte nasedněte do toho zatraceného nákladňáku a vypadneme. Tome, ty řiď. Já jdu dolů a pojedu s chlapama ve druhým autě za váma. Jo, že pro ten nákladňák. Okay. Tyhle bez ripu, jo? No, teď bych mohl vystoupit a postřílet jenom. Vždycky jsem to tak dělal, no. Pak vás nebudu sledovat. You run your mouth and I run my business, brother. Don't make
business, brother. You run your mouth and I run my business, brother. You start in telling me you're my pal and end up telling me how to handle my gal. You run your mouth and I run my business, brother. You run your juicy mouth and I run my business, brother. Just run your juicy mouth and I run my business, brother. You always telling me what to do, saying I wouldn't do that if I was you. Idiot. You run your mouth and I run my business, brother. You run your lips and I run my business, brother. Já doufám, že to nebude copyright. If I'd followed your advice on how to make dough, I'd been in the jailhouse long ago. You run your mouth and I run my business, brother.